dobrý je to, dobrý. Šofér je v cajku. Šofér v porádku, auto na hodně. Jak se má dostaný, kluku? Šofér v pořádku. Vyprošťovací, on se bude vyprošťovat. Ne, on se normálně dá, bude jíst. Ne, tady na kole. Jak dojedou? Oni mají všechno v autu. Dobrý, bateriák zodpojil? Jo. Jo, to je to dobrý. Dobré, dobrý. Dobrý to. Ne, to šlo z překulu. Pak se to překulilo tam. Jsi zvěří tlak. Jedničko, slyšíme se. No, ano, jen. Volám tě už 10 minut. Potřebuju na pětku okamžitého boka dítě. A navíc na něho. Oni to pokusí.